funkce mystery zde ukázaná je ještě jednodušší než příklad faktoriálu, který je v textu úlohy. To je důvod, proč se díváme na tuhle funkci. Takže, co tady máme? Máme nějakou funkci mystery a voláme ji pro hodnotu 3. Jak to bude vypadat? No, výstup máme tady. A jak se k tomu výstupu dospělo? K popisování, jak se spouští rekurzivní funkce, se dají použít dva přístupy, které jsou takové jako známé. Jeden je z trpaslíky a jeden je ze stack framey. Takže nejdřív ten přístup z trpaslíky. Na začátku máme sněhurku u tabule, řekněme. A sněhurka chce provést funkci mystery 3. Kdo provádí funkce? No, ve vypočetí modelu z trpaslíky jsou k tomu trpaslíci. Každá funkce má speciální skupinu trpaslíků, které ji umí provádět. Každý trpaslík může provádět jenom jednu funkci. A to je hlavně dáno tím, že každý trpaslík má určitý počet kapes pro vstupní argumenty té funkce. To znamená, že mystery trpaslíci mají jenom jednu velkou kapsu vepředu na kalhotech, řekněme takových monterkách. Víte, co myslím. A do ní přijde argument funkce. Takže když sněhurka chce provést funkci mystery 3, tak musí zavolat mystery trpaslíka, který se bude jmenovat, řekněme, M1. A do jeho kapsy, tady je ta kapsa, mu dá argument, to znamená tu trojku. A sněhurka sama si půjde stoupnout někam na bok ke zdi. Mystery trpaslík 1 začne provádět funkci. To znamená, pokud n je 0. N není 0, n je 3. Takže jinak, vypiš nko, což je u něj trojka. To je tahle trojka, co se vypsala. A teď provoď funkci mystery. Na provádění funkce mystery potřebujeme dalšího mystery trpaslíka. Takže mystery trpaslík 1 zavolá na mystery trpaslíka 2 do jeho kapsy mu strčí hodnotu 3 minus 1, to znamená v kapse bude mít 2. A mystery trpaslík 1 si půjde od tabule stoupnout ke stěně. Mystery trpaslík 2 začne provádět funkci mystery. Takže n není 0, n je 2. Takže vypíše hodnotu n, což je ta dvojka, tahle dvojka. A teď je potřeba provést funkci mystery, takže by potřeba zavolat dalšího trpaslíka. Mystery trpaslík 3. Trpaslík 2 mu dá do kapsy jedničku, 2 minus 1. A mystery trpaslík 2 si jde stoupnout ke stěně. Mystery trpaslík 3 začne provádět funkci mystery. Takže n je 2, je 1, nikoli 0, takže tady ta rozvětev a vypíše hodnotu n, takže vypíše jedničku, tady tuhle jedničku. A teď je potřeba zase provést funkci mystery, takže potřebujeme zavolat dalšího mystery trpaslíka. Mystery trpaslík 4, do kapsy mu dáme 0. A mystery trpaslík 3 se jde stoupnout ke stěně. A v kapse měl jedničku. Mystery trpaslík 4 začne provádět funkci mystery. Nko, to, který má v kapse, je 0.
Takže 0 je 0, ano. Takže vypíše nko, to znamená nulu, tuhle nulu. A skončil s prováděním funkce. To znamená, že Mr. Trpaslík 4 se teďka podívá, kdo je první u stěny, Mr. Trpaslík 3 a řekne mu, hele, skončil jsem. A práce Mr. Trpaslíka 4 je skončena. Mr. Trpaslík 3 se teda půjde postavit před tabuli zpátky a bude pokračovat v provádění funkce. To znamená, vypiš, co máš v kapse. V kapse má jedničku. To je tahle jednička. Mr. Trpaslík 3 zavlá na Mr. Trpaslíka 2, aby se šel postavit k tabuli a sám se půjde sednout. Takže Mr. Trpaslík 2 je nyní u tabule a máme provedenou funkci Mr. N-1 s předchozím trpaslíkem, takže na Mr. Trpaslíka 2 zbývá provést ten print. N-ko má v kapse dvojku, tuhle dvojku. Mr. Trpaslík 2 si jde stě sednout, zavolá na Mr. Trpaslíka 1. Ten si jde stopnout k tabuli a bude pokračovat, kde skončil, to znamená vypsat enko, což je trojka, tahle trojka a Mr. Trpaslík 1 si jde sednout a zavolá na Sněhurku, že je všechno hotovo. Takže takhle nějak se dá počítat rekurzivní funkce z trpaslíky. Výhoda je, že je možné si tenhle počet třeba sehrát, pokud máte příslušné kapsy a někdo dohodnete se, kdo bude který trpaslík.